větší lásku a ukáže svou slávu. On není nepřítomný, on je přítomný, je zde s námi. Děkuji ti, můj Bože. Děkuji ti, má vás. Děkuji ti, má všechno. A tak vězme, že je to naše povinnost. Naše velká povinnost, naše svatá povinnost, naše slavná povinnost, naše milující povinnost, milovat Boha se největší láskou a ukázat mu nejvyšší slávu. Děkuji ti, můj Bože. Děkuji ti, má lásku. Děkuji ti, mé všechno. Všechna sláva, všechna chvála, všechna úcta a díku vzdání ti náleží nyní i na věky. Amen. Za modlitby ve nejsvětější
matky, i naší matky, Panny Marie. Seslal si Ducha Svatého a na apoštoli. Prosíme tě, Duchu Svatý, aby si mocně působil i v této naší době skrze nástupce svatého Petra, svatého otce Františka a nástupce všech apoštolů, všech biskupů katolické církve. Prosme Pána. Prosíme tě za ukončení války na Ukrajině.
Daruj mír Ukrajině. Tobie srdcem swym
a dej, jak nám účast na jeho oběti, přináší odpuštění hříchů, neboť on s tebou žije a kraluje na věku. Milý vodo, pospám tě na tu měst a šípěm se tkávečem, tým tvý grasia z agens, tedy si kdy svý zvíčens. A včipíte, et vidíte, ex eo omnes. Hic est enim, kaj
lidskými vysmeji, Nový et ten testamenti, qui pro verbis et promus secundeta, i remissione peccatori. Hoc facite in meam commemoratione. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vedi k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vlastimilem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nad všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, a tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Ipsum et cum ipsum et in ipsum, et sibi Deo Pater omnipotenti, in Fratres Spiritus Sancti, omnis homo et gloria, per omnia saecula saeculorum. Amen.
podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jenž jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, a žijeme bezpečí před každým zmatkem a z naději očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehled tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplním pokojem a ve jednotě. Nebo ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj, Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Oferte Bohu spáce. Zachraňte všechny.
Smilujte se nad námi, zachraňte všechny duše, amen. Ježíši Maria, miluji vás, smilujte se nad námi, zachraňte všechny duše, amen. Ježíši Maria, miluji vás.